Dobrý den, vítám vás u Mafie, původní české hry. A dnes se podíváme na Nemesis Sahara. Ale tu boxeranu. Jednou na večer po docela nudným dnu jsem seděl sám v baru a jen tak jsem popíjel. Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Hele, Tommy, moji dcerku Sáru znáš, viď? Jo, je to moc pěkná holka, Luigi. Můžeš být pyšnej táta. Víš, ona mi tu občas pomáhá za barem, ale nerad bych ji tu viděl po nocích a tak chodí vždycky takhle na večer domů. Jenže včera, když šla domů, ji otravovali nějaký podělaný chuligáni. Víš, měli oplzlý řečičky a takový ty věci. To víš, že se holku bojím a tak jsem si říkal, jestli bys ji teď nemohl doprovodit. Jsi gentleman, ale máš tady ve čtvrti respekt a nějaký mladý hejskové si na tebe jen tak nedovolej. Je to jenom kousek. Luigi, prosím tě, vůbec si nedělej starosti, něco takového je samozřejmost. O, Tome, ani nevíš, jak jsem ti vděčný, dělalo mi to sakra starosti. Kdo ví, co jsou ty týpci zač? Zítra přijď na oběd, udělám ti něco speciálního. Sáro, pojď sem! Sáro, tohle je Tommy. Dobrej kluk, doprovodí tě domů, aby tě zase neobtěžovali ti chuligáni. Ahoj. Ahoj, děkuju moc, nebude to dlouho trvat, podle mě jenom kousek odsud. Jenom se převlékni a hned můžeme jít. Tak jo, počkám venku. Tak jo, tak. Všichni asi víme, jak to skončí. A víme, kde to skončí, takže se s tím nemusíme moc dělat. To je v pořádku, že se zbál. Vy taky pracujete pro pana Salieriho, že? Je to sympatický pán, vždycky s ním je spousta legrace. Jo, občas pro ně něco udělám, ale většinou se přitom moc nesměje. A co vlastně tak normálně dělá? No, střílíme lidi. Já většinou jenom vozím, i když někdy mě docela překvapí. Jako třeba, když po mě tuhle chtěl, abych jel ty závody. Ty jo. To jo, to jsem. Dřív jsem nějaký čas jezdil s taxíkem, ale se závodním autákem jsem si to vyzkoušel teprve večer před závodem. No vidíte, máte talent. Možná na to něco bude. Stejně mi to nebylo moc příjemné. Nemám takový druh. Hej, co pak nám to tu jde za páreček? To jsou oni. Co pak se děje? Včera jsi šla sama, kočičko. Tak to jsou ty... Myslím, že by bylo nejlepší, kdybyste šli svou vlastní cestou a nedělali zbyteční problémy vaše. Myslím, že jediný, kdo tady bude mít problémy, seš ty, kamaráde. My dva mám vykašlal bych se na to. Mohlo by se vám něco stát. Tak pojď. Tak fajn. Tak jeden už je vystrašenej. Prosím, nedělej to. Dva už jsou vystrašený. Nezabíjej mě. Neboj. Jen jí dům zachránit. Už jsou aj všichni. No, můj ne. Ne, ten se mě taky vybojí. Je čas se vrátit.
Oh, strašně vám děkuji, kdybyste nebyl se mnou, dopadla bych hodně špatně. Můžeš mi říkat tohle, Sally? Ukaž mi nic. Pojď, už jsme skoro doma, tam se na to podívám. No, jestli nezavře jubu, tak fakt umře. Jinak. Docela. No, baseballka po dům nevadí, nepovaž. Spavili jsme jedna ruka. A zábavný to teda on je. Kolikrát si říkám, že by si měl radši staré recepty. Někdy se ale chová pěkně divně, až z ní jde strach. Není tak je možné, že se najednou tak změní. Miro, myslím, že na to kolik mě let toho má za sebou zahodit. Miro, stavující a všechno, co má, si sám tvrdě vyzvěl. To se možná někdy chová k cizím lidem, tak bude posunovat. Zahodně je vděčný do Salieri. Kdo ví, co by s ním bylo, kdyby se ho tak trochu neudal. I mému otci pan Salieri hodně pomohl. A ke mně se chová spolu jako vlastní dědeček. Jo, don Salieri je ho dědeček. Ty jo. Třeba, kdybych tehdy odvez Morelovi hoši, tak Morelo by mě dal určitě zabít. Rozhodně by mi neposkyt takový služby jako pan Salier. Běž dál a posaď se. Podívám se ti na to poradím. Docela pěkný království. Vyhrňte si rukáv, pane. Pomoc se blíží. Tak se na to podíváme. Vypadá to, že to nebude nic hrozného. Štěstí, že to dopadlo jen takhle. To je pravda. Oni dopadli o něco hůř. Teď chvíli vydrž, já to vyčistím. A je to, a ani to nebolelo. Děkuji ti. To spíš já ti musím poděkovat. Či na půlu a z hornice skoro skrytý. Jo, napil bych se. Bylo by trochu whisky? Určitě. No, to skoro vypadá na zajímavý večer. Máš rád swing? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Jo, jo, mám rád hudbu. Jsou Salieriho zlí muži na každýho zlí? Zlí muži po večerech dělají roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano. Ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý hodný muž.
Sára byla jako anděl. Měl jsem před ní spoustu jiných profámů, ale jsme s Paulím. Tisíce nocí s různýma holkama, ale tohle bylo jiný. Zatracení. Bylo mi jasný, že jestli bych chtěl s někým strávit zbytek života, tak by to bylo s ní. Hned druhý den jsem řekl Salieriemu, co se stalo teda. Neříkal jsem mu, že jsem spal u Sáry. Ale že se v jeho čtvrti usídlila banda hejsků, který dělají bordel a přepadají slušní lidi. No na Salieriho to pěkně rozčílilo. Cože, v moji čtvrti? Jak se mohli vůbec opovážit? A ještě navíc přepadnou ženskou, která se nemůže bránit. Nestalo se Sáře nic, Tome? Ne, pane, ta je v pořádku. Postaral jsem se o ní. To je dobře. Proč mi Luigi nic neřekl? Mohli jsme to vyřešit hned? Nestrpím, aby nějaký podělaný hejskově přepadali lidi v mojí čtvrti. Co by si potom každý mohl pomyslet? Platím Salieriemu ochranu a on vůbec nic nedělá. Ne, musíme s těma parchantama zatočit a naložit jim, co se do nich vejde. Já se o to s tobem rád postaram, pane. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Že je to tady nějakej zasranej lunapark nebo co? Vlastnoručeně v hovadům rozstřílím prdel na snačky. Pavlí, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve. Aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili. Aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům. Aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. To vůbec není špatný nápad. Budeme muset zjistit, kde se usídlili. Mohl by to vidět tlustej biv, co vždycky stojí na náměstí v čínský čtvrti. Zajděte za ním a zeptejte se. A až na to přijdete, puste se do... Zvolejte se, pane. Takže se máme postarat o nějaký blbý, tupý hejsky, co obtěžují lidi. S radostí. Tak já. Stavíme se u Vincenta pro nějaký to nádobí. Potom u Ralfa pro nějaký to auto a vrhneme se na to. Zajedem tlustýmu Biffovi. Já jsem tady. To budou asi nejlepší tyhle parádní pálky. Na týhle je dokonce podpis nejlepšího hráče ligy. Nekec. Už jsem vždycky fandil. Fakt je to pravý? No, kdyby upřímný. To ne. Ale když si někoho práskneš do ksichtu, určitě se tě na to ptát nebude. Pro jistotu nám dej taky nějaký bouchačky. Člověk nikdy neví. Moje řeč. Mně bych tu tyhle kolty 1911. Jsou to parádní automaty. Díky, Vinci. Měj se. Bezva. Jedna palka, jedna pistole. A co Paulí? Ten už dostal automaticky. Mohli bychom vzít nějaký, který už třeba toho lastra, toho žlutýho. Ten je zatvrn. Ale je rád. Aha, tak si přece jen budeme muset... To potřebuje
Ne, nechci ženy. Je to odstraní. Já se zeptat, kým pojedu. Ale asi si budu muset vzít nějaký třeba. Třeba. No, antantiky, dva špalíky, čertvy letě. Andrej, vezmu si to červený. Tak jedeme za tlustým bifem do čínský čtvrti. Já znám cestu, takže se určitě nestratím. Tady doprava. Tady můžeme doprava. A na to přijde doprava. Potom rovnou hovně. Tak jsme se to malinko vrátili. Tlustý pif je tam. To jsem nemohl odpovědět, Paulí. No, nazdar, ty tlustej nazdar. Potřebuje mi jednu malou informaci. O co by? V naší čtvrti se usadil gang chuligánů a otravují život slušným lidem. Měli dokonce nějaký nekalý úmysly slušnout se a nebej tady doma. Kdo ví, co by jí udělali. Potřebovali bychom vědět, kde se scházejí, aby jsme jim mohli vyřídit zkaz od Dona Salieri. Máš sakra štěstí, Pauli, že se ptáš zrovna mě. Nevím, o co běží. Pár lidí už s tím mělo nějaký problém. Říkají mě, že se scházejí ve starý service station na námřeji. Poblíž Teranovaby. Dá se tam dostat takovýma postranníma dvířkama přes dvorky. Pozdravuji ode mě, Pauli. Máš to u mě? Abych se nebál. Pěkná ulička, až na to, že to nemají žádný chodník.
kde to je? Dobře, Jakuby je ty rozvrzený vrata nevarovat. Tohle zmáhneme raz, dva. Tak ne. Nepřehneme se. Holy, kam jsi zmizel? Ještě, že jste se ukázali. Konečně s těma grázlama někdo zatočí. Policajti ani nehnuli prstem, protože jeden z těch chuligánů je prý synáček někoho z radnice. No tak to může být problém. Pauli. Tak byla sprchanta. Teď ti nepomůžu. Přebijem. To je mi fůj, že střelilo. Vezme se. No. A kde je ten druhý? Tamhle. Snažíš, frajere, právě se snažím vykoupat tvou zasranou prdel z týhle čtvrti skuleče. Ty jsou nějaký zasraný mafiáni, čo my zdráme. Do prdele, rychle do auta, musíme je dostat. Pane bože, pozor! Ty to neumí řídit. Sakra, myslím, že někdo má jet se mnou. Bez vauty týhle je nemůžu střílet z okna.
sakra. Jo. Sakra. Rozdějme ty bastardi. Tak to byl pěkný man. To, že mám jen 19 bodů života, i to byl jen malý ťukanec. Jeď. Už nemáme pár ty mizerný. Mám bezva. Tak jeď.
bezva. Co pak je dělí to? Tak byl jsem zač. Policajti. Jsi moc pomalé. No tak střílej. Co ne? Super, mamo. Co pak je ti líto? Takových parchantů dělí to být nesmí. Je sice bezbranný, ale při první příležitosti by ti vrazil kudlu do hlavy. Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka nebo Sára, kdyby mě tady takhle viděli. Tenhle už to má za sebou. Máme o starost míň. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera bojit holku. Na tohle si budeš muset zvyknout. Zvykl jsem si.